Tak, dobrý večer, dámy a pánové. Já vás vítám na pořadí již 56. semináři Unie grafického designu. Dnes mám tu čest přivítat produktovou designérku Anu Marešovou a grafického designéra Jiřího Tomana. Než jim předám slovo, tak bych vám chtěl říct, co nás čeká v tomto roce nového, co se seminářů týče. Semináře budou i nadále zaznamenávány na kameru, plánujeme jich o trochu víc a proto už Unie na to neměla vlastní prostředky na natáčení těch seminářů, takže jsme pro jednotlivé semináře otevřeli prostor pro sponzorství. Sponzorem dnešního semináře je Brand Cloud a to je ode mě na úvod všechno a tímto předám slovo Aničce a Jirkovi a když tak se ptejte, ale s rozumem. Tak já děkuju za úvod, dobrý večer. Já jsem nejdřív chtěla poděkovat za pozvání sem, protože pro mě to je vlastně takový neobvyklý, já jsem produktový designér a vlastně grafiku nedělám, to říkám tady úplně na úvod. A chtěla bych vám v dnešním semináři spolu se svým kolegou Jirkou Tomanem ukázat, jak to vlastně funguje ta spolupráce mezi produktovým designérem a tím grafickým designérem, který je teda nesmírně důležitý pro to, aby ten produkt fungoval tak, jak má. Tady vlastně první logo, který uvidíte, tak je logo mýho designového studia. To jsem já nedělal. To Jirka nedělal, tak, ale jsem to já teda, ale v tom studiu nejsem sama, jak už tady bylo řečeno. A vlastně další věc, možná to znáte víc, jak to studio, tak je tady ta značka dámských erotických a intimních pomůcek. A vlastně Jirka je autorem toho loga, což vlastně mi přijde vtipný, že to logo dělal muž, ale vlastně myslím, že dostal tak skvělou specifikaci, že to úplně perfektně zvládnul. A tady ještě rovnou překliknu, to je zase Jirkovo studio, který teda zase spolupracuje se mnou. A rovnou se vrátím teda ještě k tomu, co možná znáte jako nejvíc. A já bych tady o tom chtěla mluvit, co možná nejmíň. Je to vlastně ta zmíněná sada erotických pomůcek. A ona způsobila spoustu různých věcí, kromě toho, že to způsobilo docela velký mediální jako halo, velkou mediální smršť, tak způsobila i mě různý situace, které mě vlastně dovedly k tomu, že jsem se nakonec rozhodla ten produkt sama vlastně vyrobit a vlastně sama prodávat lidem. Tomuhle projektu právě předcházely různý další. Třeba tenhle ten, o kterém bych hodně chtěla zmínit právě, pak tady předám slovo Jirkovi, tu grafickou část. A tady ta věc je bazální teploměr pro ženy. Je to teploměr na plodné a neplodné dny. A nebylo to zadání takové, že to má sloužit právě jenom ženám pro těm, které chtějí otěhotnět, ale naopak to má být i taková přirozená antikoncepce. Takže my jsme se tam hodně dostávali do takových střetů, že to je jeden produkt a má sloužit vlastně dvěma způsoby. A což bylo to nesmírně zajímavé, byla to skvělá výzva. A vlastně tady vidíte ten první návrh, protože já jsem, ještě zmíním teda tu klientku, ale pak nakonec to bude mít takový vlastně rozuzlení celý, ale že ona byla, nebo je, ona je Němka a trošku jsme se jako trošku nepotkávali v tom jejím jako vkusu. A její zadání bylo nejdřív takový, že mi vůbec nechtěla vysvětlit, jak ten produkt funguje. Já jsem mi říkala, že to potřebuji prostě vědět, že bez toho se nehnu. A říkala mi, ať vymyslím něco, co bude prostě amazing, něco prostě, co tady ještě nebylo. Tak já jsem aspoň si udělala rešerši, jak ta věc funguje. A přišla jsem se dvouma návrhama a ten, který vlastně u ní jakoby vyhrál, byl tenhle, ten, který měl být absolutně intuitivní. Měl vlastně, ještě jsem zapomněla říct, že ta teplota bazální se měří hned po ránu, kdy ta žena vlastně rozespala, nemá se skoro hýbat, aby vlastně ta teplota vůbec byla úplně nejpřesnější a má si vlastně každý den změřit pod jazykem tu teplotu. A ten teploměr se vlastně naučí ten její cyklus a pak už jí vlastně hlásí třeba i den, kdy má menstruaci a právě ty plodné a neplodné dny. Takže já jsem vlastně si říkala, super, to bude skvělý projekt a myslím si, že můžu teď už předat slovo Jirkovi, protože ta grafická část tam hrála velkou roli. Tak Jirko, teď je to chvilku na tobě. Tak děkuju.
Tohle je vlastně nějaký vývoj, který částečně probíhal i na poli toho produktového designu, ale to, o čem bychom tady asi raději mluvili, je právě ten průnik s grafickým designem. To, co si člověk asi první představí, když se řekne průnik produktu a grafického designu, tak je třeba jeho logo. My v podstatě už od té klientky, respektive od agentury, kterou ona si nějakým způsobem zadala, tak jsme dostali nějaké návrhy logotypů a nejde o to hodnotit, jestli se nám líbily nebo nelíbily, to prostě nejsou úplně kategorie, ve kterých bychom měli grafický design hodnotit. A podstatné je, jestli fungují nebo nefungují právě v tom kontextu, v jakém mají být používány. A my jsme jí tam vlastně pak pro určitou prezentaci dali dva návrhy loga. Neberme to prosím jako finální návrhy loga, jde prostě určitý koncepční cesty. První věc, asi poznáte písmo Liza od Underwear, kde jsme vlastně ukazovali, že věc, která může být takzvaně hezká, působit hezky na prezentaci a tak dále, tak nemusí nutně korelovat s tím produktem. Pokud umístíme ten logotyp tak, jak je, a umístíme ho na produkt, tak vidím, že si vlastně konkuruje určitá střídmost, jednoduchost toho designu produktu s přeestetizovaností vlastně až toho loga a netvoří to funkční celek. Naopak, pokud zvolíme něco, co je spíše jednoduché v tomto případě, zase asi poznáte písmo Brie. Musím teda dodat, že ty prvotní návrhy jsou z roku 2012, tuším, 2012, tak to ještě nebylo tak nadužívané jako dneska. Myslím to písmo Brie. Tak střídmější, někdy skromnější logotyp vlastně může s tím produktem tvořit kompaktnější celek, tak aby to lépe fungovalo dohromady. Tady vidíme to porovnání, že vlastně je vždycky potřeba vnímat grafický design nebo obecně vizuální komunikaci v tom kontextu, v jakém se pohybuje nebo v jakém se budeme pohybovat, v jakém bude čtena. Já teda k tomu jenom dodám, že ta klientka strašně měla ráda kytičky a všechno růžový a vždycky přišla a říkala a night so nice a look at these a vždycky tam byly nějaký ptáčci, takže vlastně bylo strašně těžký jako jenom jako vysvětlit, jak to jako na tom produktu, že tam to nemůže fungovat, to logo tady s kytičkama. Tohle to je jedna z věd, myslím si, že každá prezentace by měla mít nějaké moudro, tak tady jedno moudro, které si můžete přečíst. Asi to, co už jsem naznačil, že v podstatě vždycky je potřeba vycházet z toho produktu, z toho kontextu a nesnažit se vlastně vymýšlet něco jaksi nového a pak to zpětně roubovat k té dané věci. To, co je ale mnohem podstatnější, je to, že se ta vizuální komunikace nebo grafický design, chceme-li, neomezuje právě jenom na ten logotyp nebo na ten marketing, řekněme, toho produktu, ale vstupuje přímo do produktu jako takového. Je to otázka uživatelského rozhraní. Toto byl jeden z těch prvních vlastně briefů. No vlastně, jak už jsem tady vysvětlovala tu funkci toho teploměru, tak vlastně tady se nám úplně krásně prolíná ta grafika s tou, vlastně s tím produktovým designem, protože jsme v tom uživatelském rozhraní, kdy strašně záleží na tom, vlastně kolik tam máte těch tlačítek, jak ty tlačítka fungují s tím uživatelem, jestli prostě on tomu rozumí, do toho vlastně ty barvy a vlastně už je to takový jako přesně ten proces, kde je hrozně důležitá ta souhra vlastně toho designéra s tím grafikem. A jenom ještě vám řeknu, jak fungoval ten původní, vlastně škoda, že tady nemáme teda, jak by byl takový kosmodisk, to bylo hrozně taková velká věc s takovým telefonním ještě jako drátem. A vlastně oni měli systém, který fungoval už asi od roku 90. A vlastně používali princip jakýhosi jakoby semaforu, že jako stůj pozor volno, ale bylo to udělané tak, že vlastně pro mě třeba zelená barva je barva jako plodnosti, ale oni to měli právě jakoby obráceně, že to měli prostě nastavený úplně jakoby proti tomu, jak jsem to jako chápala, ale měli to takhle jakoby už udělaný několik, třeba 20 let, jim to takhle fungovalo a vlastně jako na začátku to změnit chtěli, pak to zase změnit nechtěli, ale vlastně říkali tomu jako semafor. Ale na druhou stranu ten produkt, který jako tomuhle předcházel, tenhle ten kosmodisk, tak vlastně sloužil právě jenom jako z té jedné funkce. To znamená, že to bylo právě jenom pro ty ženy nebo určené pro ženy, které chtějí otěhotnět. To, že to používali ženy i jako jinak, tak už samozřejmě šlo to tak udělat,
dalo se to použít, ale nebyl to ten, nebyl to záměr toho produktu. Takže my jsme vlastně začali s tím, že jsme tam najednou měli strašně informací pro toho, pro tu uživatelku, kdy vlastně červená barva znamenalo, že vlastně jako znamenalo jako plodný den, znamená to jako pozor, nebo vlastně takhle to bylo určené. Koukáš na mě? No, jestli to říkám dobře, jsem do toho nezamotala. Jako. A vlastně pak tam byly ještě další jako požadavky, že tam mělo být prostě, když dochází baterka. A pak tam samozřejmě ještě další věc, protože jsou plodní dny, neplodní dny a pak jsou takový dny, které jsou jako možná i plodní, možná i neplodní. Jo. Takže vlastně tam bylo těch variant strašně moc a my jsme jako s Jirkou nad tím seděli a já jsem celou dobu říkám, hele, já hrozně chci, aby ten produkt byl prostě jednoduchý a aby tam těch ikonek bylo co nejmíň. A říkala jsem si, já věřím tomu, že to prostě vymyslíme tak, že tam budou prostě tři. A pak jsme si říkali, že by tam byly dvě. A vlastně další, tady už můžu poslouchat. Já možná jenom tady dodám, že tohle je vlastně taková ukázka to, čemu já říkám a omlouvám se všem inženýrům, ale je to takový ten inženýrský design. Máme, prostě potřebujeme dát uživateli najevo, že něco možná nefunguje, nebo dochází baterka, pojďme, přidáme prostě jednu svítící diodu. Potřebujeme něco dalšího, přidáme další diodu. Je to vlastně takový to přidávání na každou funkci, jedno tlačítko, jeden obrázek a všechno tam dáme, protože pak jako vlastně tam všechno na tom produktu je. To, že ve finále přestává být použitelný reálně, je věc druhá. My jsme si teda vlastně zastavili tak trochu a šli jsme úplně do podstaty té věci. Co to měří? Měří to teplotu a rozlišuje to právě ty plodné a neplodné dny. Hledali jsme nějaké symboly k tomu, ty neplodné dny, tedy kdy se může dělat láska, srdíčko, plodné dny, kdy je vajíčko, samozřejmě to zase je to určitý znak toho vajíčka, proto používáme to slepičí. To nemá souvislost. To samozřejmě nemá souvislost. To jsou přesně s tím, ty že věci, jsem to navrhoval já. Který se vždycky dovím jako až ne. Potom, jako co to vlastně je. Tak a nějaké přizpůsobení spíš jako grafické nebo vizuální tomu produktu, to není zas tolik podstatné. To, jak jsme vlastně už tady naznačovali, původní produkt nebo ten předchůdce pracoval s tím semaforem, kdy zkrátka to má nějakou emoci, že zelená znamená ano, dobře, jeď, červená znamená ne, špatně, stůj. Nicméně... Já teda tady ještě jako dodám, aby se vám to jako vysvětlila, že vlastně jsme došli k tomu, že tam stačí opravdu jenom ty dvě ikony. Jedna jakoby to srdíčko a jedna jakoby to vajíčko. Nepředbíhám. Předbíháš. Tak ale, to nevadí. Ale jsem chtěla říct ještě vlastně k těm barvám, že my jsme měli vlastně právě problém s těma barvama, s tou zelenou a červenou, že vlastně jsme jako nemohli použít v jiném smyslu, než je měli použitý oni jako ten semafor. Protože vlastně ta klientka říká, že to je tak zaběhlý, že když vlastně použijeme zase jako vynecháme třeba tu oranžovou, tak prostě ty klientky jsou zvyklí na tu zelenou, červenou a oranžovou a že to prostě musíme vyřešit nějak jako jinak. A to je mimochodem zase takový jako typický, že často ten klient jako tam chce nějakou kontinuitu, přitom reálně ten uživatel nebo uživatelka tu kontinuitu nikdy nezažije, protože si koupí jeden ten produkt a nebude si kupovat jeden ten samý produkt prostě třikrát nebo čtyřikrát. Nicméně, zpátky k tomuhle. Jak Anička zmiňovala, ten produkt by měl sloužit jednak jako antikoncepční pomůcka, to znamená pro ženy, které nechtějí otěhotnět, tak zároveň jako pomůcka pro ty ženy, které chtějí otěhotnět. A tam je jasný, že emoce, která se váže k plodným a neplodným dnům, je vlastně u těch dvou skupin uživatelek opačná. Zatímco pro ženy, které chtějí otěhotnět, tak plodné dny bude ta zelená, ano, to je to prostě na co čekají, tak naopak pro ty, které nechtějí otěhotnět, kteří to používají jako antikoncepci, tak naopak zase ta červená bude prostě to stop, tam nejít. Z tohle důvodu my jsme vlastně změnili to schéma barevné z toho semaforu, které vyjadřuje nějaké ano, ne, je vlastně hodně polární. Stačilo vlastně zaměnit zelenou barvu na modrou a už tam není takový to prostě jasný oddělení, co je dobře a co špatně. Už to prostě slouží jako určité symboly barvy, které můžeme přiřadit k jedné z těch funkcí. Tohle to je vlastně, no neříkám výsledek, protože to pak uvidíte, to rozuzlení. Nicméně je to třeba jedna z těch vlastně mezifází, kde jsme se k tomu dostali, že stačí vyjádřit pomocí pouze dvou ikonek vlastně veškeré ty funkce, které tam jsou. Modré vajíčko znamená plodné dny, červené srdíčko znamená neplodné dny, tedy je možné se věnovat sexu bez nějakých
bez nějakých obav o následky a žluté vajíčko vlastně znamenalo ty dny, kdy to může být plodný den, byť se to třeba podle je to takové to rozmezí, kdy prostě se 100% neví, zda to je plodný nebo neplodný den. No a já jsem teda tady v tenhle moment jsem měla takový pocit toho štěstí, že se nám teda podařilo z těch strašně moc ikonek vlastně na dohromady dvě, které fakt jako fungují a vyjadřují přesně to, co mají. Ale vlastně feedback takovej od klientky byl, že když tam bude teda to svítit to srdíčko, který jako pro mě znamená make love, tak ona mi říkala, že oni jak mají ten customer service, že by tam určitě volali klientky, který chtějí otěhotnět a měli by tam červený vlastně srdíčko, který znamená ten neplodný den, sice jako make love, ale neplodný den, a že by jí tam volali a že by plakali, protože to srdíčko vyvolává nějakou emoci, která prostě v těch ženách, který chtějí jako otěhotnět, prostě může vyvolat takovouhle věc. Takže já jsem se zase dostala do situace, kdy jsem musela jít vlastně úplně jako od toho a vlastně jsme si s Jirkou řekli, hele, musíme to udělat bez těch ikon úplně. A to je vlastně ta poslední fáze, kdy jsme se zpátky vrátili i k tomu, že to pořád je teploměr, čili si tam hrajeme i s tou estetikou teploměrů. V těch plodných dnech, což označuje ta modrá, tak je ta teplota nepatrně vyšší. U neplodných dnů je naopak nepatrně nižší, takže je to vlastně rozsvěcení jakési toho teploměru tam vlastně funguje v této podobě. No tady poslední slajdy můžete vidět teda ten výsledek, který když jsem viděla, tak se mi chtělo plakat, protože jsem vlastně odešla z toho projektu, když to šlo do industrializace, kde samozřejmě může nastat spoustu změn, takže samozřejmě nakonec tam jsou tři lístečky, je to semafor a uprostřed to kolečko, které mělo vlastně indikovat nějakou komunikaci, jenom jako, že tam bude průsvitný materiál a pod tím bude prosvítat nějaká lehká barva, tak je prostě modrý, vůbec netuším proč. A to byl jeden z důvodů, proč já jsem se rozhodla, že když budu chtít teda nějaký produkt opravdu jako mít takové, jaký jsou navrhnou, tak právě se ho budu muset sama i jako zafinancovat a vyrobit. Ale já myslím, že tady jsou ještě další projekty, o kterých bude mluvit dál, což je další projekt. To je vlastně z loňského roku. Je to jen taková malá ukázka toho, jak vlastně, když třeba dostanete logo k nějakému produktu a pak ho vlastně potřebujete na ten produkt umístit, tak zjistíte, že s ním vlastně vůbec nemůžete pracovat, protože je nevhodný pro třeba práci s materiálem, nedá se vylejzrovat a tak podobně. Tady ta věc, je to logo, ale je to vlastně rekuperační jednotka, což je vlastně taková jednotka do domu, která vám čistí vzduch. A teď už... Ještě teda zpátky ten slide, to je vlastně to původní logo, které bylo od zase klienta a vzniklo vlastně před produktem v podstatě. Vlastně vzniklo ve fázi toho, kdy asi měli představu o tom, co to budou, nebo co chtějí vyrábět, ale nebyl hotový ten finální design produktu. Zase nehodnotím to, jestli to logo je dobré nebo špatné ve smyslu toho, jestli je hezké nebo nehezké. To prostě nemá úplně význam. Ale podstatné je, že ten produkt Anička navrhla tímto způsobem, kdy vlastně to logo se tam objevuje jako jakási plaketa, nebo jak bych to nazval, nevím, nenapadá mě lepší výraz. A aby se vlastně dala říznout z plechu nebo z toho materiálu, teď budu mluvit jako grafik, takže nevím přesně ty materiály, to mě když tak Anička opraví. A jo, říkáš to dobře, ale to bylo tak, že já jsem volala Jirkovi, prosím tě, mě to jako na laseru rozpadá a udělej s tím něco, takže Jirka s tím udělal něco. Takže vlastně proto tam je to šabla, vlastně to převedení do verze, kterou známe jako stencil, nebo používáte vlastně těchto písem tak, aby to bylo možné vyříznout z jednoho materiálu a byly tam dostateční vlastně ty části, které drží ty jednotlivé elementy. Takže tady zase prostě tady je potřeba přemýšlet o tom, ve chvíli, když člověk navrhuje nějaký logo pro produkt, který třeba teprve vzniká, tak právě zase ve spojitosti s tím produktovým designérem vědět už třeba z jakého materiálu, v jakých rozměrech se bude použít, nebo v jakém rozměru bude použito, z jakého materiálu, jakou technologií, tak aby nenavrhl něco, co sice jako vypadá hezky zase v prezentaci, ale v reálu to vlastně není možné použít. No tady je vlastně vidět, že je strašně dobrý, když ty věci vznikají současně, že vlastně jako nevznikne jedna věc a pak se to roubuje na tu druhou a obráceně, že vlastně opravdu ta spolupráce a ta harmonie, jak zní ten název té přednášky, je opravdu jako důležitá.
A tady další projekt, což je vlastně i, doufám, že teda bude, moje disertační práce. Je to projekt, který jsem nazvala Luxury Augment a dělali jsme to vlastně s Jirkou Tomanem a ještě se dvouma dalšíma mýma kolegama, s Lukášem Blaškem a Sergejem Kuckyrem. A je to kolekce svítidel z vyhozeného skla, kdy vlastně já jsem v jednom sklepě našla různý skumavky a kapiláry a vlastně jsem si říkala, že to je vlastně strašně dobrý sklo, že má být vyhozený, takže by bylo dobrý z něj něco jako udělat. A vlastně vzniklo 7 svítidel a vlastně vznikla celá grafika k tomu a vlastně i webové stránky. Tak moje úloha samozřejmě nebyla navrhovat svítidla, ale postarat se zase o tu vizuální stránku. Na tom je zase celkem zajímavý ten průběh práce, kdy Anička zorganizovala jakýsi workshop u Lukáše Blaška na chatě, bylo to živelné. A mimo jiné, tam prostě seděli a přemýšleli, teda, jakým způsobem to uchopit, tu vizualitu. Člověk ví nějaké vstupy, že samozřejmě to jsou jako odpadové v podstatě sklo, které ale vytváří luxusní zboží, proč je ten název, že jo, Luxury Augments. No a během toho přemýšlení tam vlastně na mě z jedné krabice vykoukl papír vlastně s tím schématem, které úplně jako nepatří samozřejmě svítidlům, ale prostě byl tam jako kus nějakého odpadku. A v tu chvíli mě vlastně docházelo, že to je přesně ten moment, který lze využít v té vizuální identitě. Takže zase to logo si hraje vlastně s tou značkou žárovky, tou technickou, tu do schémat, a které zároveň vytváří to O jako Luxury Augments. Vznikl k tomu tady i lettering, který vychází z těch klasicistních písem, které evokují nám dneska v tom našem kontextu luxus, fashion a všechny tyhle ty věci. Zase ten zajímavý průnik mezi produktem a grafikou byl třeba na webových stránkách. Tohle je jejich návrh a teď doufujeme, že bude fungovat animace. Kdy vlastně ta žárovka evokuje i to reálné rozsvícení svítidla po najetí myši. Tak, to je vlastně taková drobnost. A teď asi ten Aničin nejznámější projekt Hubdudu. No tak to už tady padlo několikrát, proč jsem to začala dělat na vlastní trika, už tady taky padlo, ale myslím si, že je dobrý tady hlavně zmínit tu spolupráci s tím grafikem. Tím, že to Hubdudu celý vzniklo jako moje diplomka a my jsme s Jirkou spolužáci, tak já jsem vlastně za ním tenkrát přišla, že bych potřeba logo. Vůbec mě jako nenapadlo, že by to fakt jako mohlo být tak, že to půjde do produkce a budou se vyrábět ty produkty a budou se prodávat a tak. A měli jsme i jako debatu, na kterou si doteďka dost dobře pamatuju, protože já jsem tam šla s tím, že bych hrozně chtěla, aby ty věci byly jako bílý a možná bych tam dala něco jako červeného nebo takovýhle nádech a odcházela jsem s tím, že a ještě jsem furt chtěla mít ty krabičky takový jako oválný a vím, že jsem odešla s tím, že Jirka mi říkal, aby byly takový jako hranatý černý a byla tam oranžová. A nějak jsem byla z toho taková, jako jsem si říkala, no tak uvidíme. No a pak mi vlastně přišlo od něj to logo, který teda tady můžete vidět už na tom produktu, teda tady to ještě už vlastně už to předělaný právě pro tu produkci. A já jsem z toho měla strašně dobrý jako pocit, že se strašně trefil, že jsem jako vymyslela nějak ten název, mně přišel, že prostě Hubdudu, ono to někde ve slovnicích znamená řádit, někde se to jako používá, když je někde nějaký jako halo nebo něco takového, že prostě to jako výraz. Ještě jsem jako postupně teď během těch let zjistila, že ten výraz jako Američanům se strašně líbí a hrozně se u něj smějou. A Angláni jsou takový jako... Jo, tak nevím ještě vůbec, jak to jako zní pro ty rodilý mluvčí, ale jako funguje to docela. Určitě to nemá souvislost s erotikou, to vím. A hlavně se mi na tom logu jako líbilo, že tam Jirka zachytil vlastně ten materiál, že to je silikon, že to je takový jako měkký a já jsem vlastně mu říkala, jako, že bych hrozně chtěla, aby to prostě vyjádřilo prostě jakoby čistotu, ale že jsem chtěla, aby to nebylo jenom takový jako čistý, že chci, aby to bylo i vlastně trochu jako vtipně vypadající a tak, takže to zadání vůbec jako neměl lehký. A tady ještě jsou teda
že ty produkty... Anička je hrozně skromná, ale loni to získalo cenu Red Dot Award Design, což bychom měli zmínit, že... No, já bych chtěla mluvit tady právě o tady tom momentu, o kterém zase ty nechceš moc, abych mluvila, ale já to řeknu, protože tady můžete vidět to logo, vlastně to šedý, tak takhle vypadalo to logo, který jsem měla na té diplomce a mně se hrozně líbilo. A pak vlastně po nějaký ty době, tady už více ty důvody, proč jsem se jako rozhodla teda jít do té výroby a říkala jsem to Jirkovi a Jirka se úplně vyděsil a řekl mi, prosím tě, ale to logo se musí ještě jako předělat, to není jako hotový. A já říkám, jak jako není hotový? A on, no prostě není, to jako úplně se jako zděsil, že bych ho chtěla někam jako posouvat dál. No a vlastně potom, když jsem teda říkala, tak jo, tak já... Teď už to budu potřebovat za chvilku, jako mít na ten, nevím, no, co šily ty pytlíčky a dělali se nějaký ty, všechny ty labely, takže jsem říkala, už to budu jako potřebovat, tak Jirka jako sedl a prostě přišlo mi to logo nový a já jsem si pak uvědomila, jak je prostě strašně skvělý. Ukazovala jsem ho tady i Honzovi a tomu se teda taky nesmírně jako líbilo, že jsme na něj koukali a vlastně já jsem si uvědomila, kromě toho, jak jako působí, jak je hrozně funkční na tom produktu. Protože vlastně, když si všimnete, tak vlastně tamhle úplně neskutečně třeba dlouhý to péčko a s tím prostě na těch etiketách neuděláte potom nic a vlastně vám to vůbec na ty produkty jako nesedí. Takže jsem jenom chtěla říct, že se mi strašně líbila, jakoby, nebo jsem se jako uvědomila, jak je hrozně důležitý opravdu ctít ty profese, že vlastně já sice tu grafiku jako vnímám, ale prostě nejsem grafik a jsem hrozně ráda, že můžu mít vedle sebe někoho, kdo mi prostě řekne, jo, takhle to je správně. A teď už tě nechám mluvit o tom logu. Tak já jsem si hlavně zhrozil, když mi Anička někdy před týdnem volala, že by to ráda dala do téhle přednášky. Samozřejmě není nic horšího, než se dívat na svoji vlastní práci, o které víte, že tam jsou prostě strašné chyby. Ale to je hod daný tím, že to vznikalo poměrně narychlo, v době, kdy já ani nevím, v jakém jsem byl ročníku, zkrátka nějak to vzniklo. Podstatný je vlastně asi ten výsledek, to, že i při tom redesignu nešlo jenom o nějaké jako formální dočištění po té řemeslní stránce, ale třeba zase to vycházelo i z toho užití, to zkrácení dotahů, tak aby v tom výsledku bylo kompaktnější. Tohle je jedna z těch zase zajímavých poměrně aplikací, kdy bylo potřeba to přizpůsobit i vyšívání, což je v jistým druhu jakoby pixelový užití. Tady je porovnání vlastně toho prototypu, který byl u Aničky na jako diplomová práce, vlevo s původním logem. A tam je vlastně i vidět vůbec, jak se posouvá vlastně potom, když jete jako do té výroby, tak jak vlastně se posouvá, jako je vidět rozdíl mezi tím, co vlastně děláte na koleni a potom, když to děláte teda taky vlastně trochu na koleni, ale už ve velkým. Profesionálním koleni. Tak už samozřejmě jako si můžete dovolit, že už ty papíry, ty tisky, už to všechno je jiný, stužka a vlastně i ta velikost se přizpůsobila vlastně přímo tomu produktu, protože já vlastně musím říct, že ten prototyp třeba těch kuliček, konkrétně té krabička na Venušiny kuličky, tak ten prototyp byl o dost menší, což je teda zajímavý, že u toho vibrátoru jsem to měla obráceně, tam byl zase ten prototyp větší a ten finální produkt je menší, takže ten vývoj vždycky jako je docela zajímavý. No tady je jenom taková rychlá ukázka toho, jak vlastně ty krabičky vznikají, že to je ruční prostě práce s papírem. Jo, já jsem vlastně doufal, že tam ještě ve velkém to logo, což jsem zapomněl, že tam ten slide není. Každopádně, tak aspoň si můžete udělat takový kvíz. Jak Anička říkala, to zadání bylo poměrně jako komplikovaný v tom, že to má být na jednu stranu medicínský, na druhou stranu pořád jsou to erotické pomůcky, které v sobě nutně obsahují trošku vášně. Takže mým úkolem bylo to nějak šalamounsky spojit. Takže když se pozorně podíváte na to logo, tak zjistíte, že ty P-čka a vlastně D-čka mají trošku falický tvar, což není náhoda, je to záměr. Zase, tohle je něco, co si asi první člověk spojí, když se řekne grafický design v produktu Hubdudu. Toho grafického designu, nebo vizuální komunikace, je tam ale mnohem víc. Jedna z těch otázek bylo třeba ovládání pro vibrátory, který bych zase teďka nechal spíš na Aničce. No, to je další zase krásná ukázka toho, ono to je hodně podobné jako na tom teploměru a tady jsme se prali s tím problémem, no problémem, s hezkým problémem, který naštěstí dopad, tak jak já jsem chtěla. Tak jak vyřešit to ovládání? My máme tam tady dva
čudlíky a vlastně jeden znamená víc, jeden míň. A já jsem nechtěla další, který by to spínal, takže jsem opět zase měla jako požadavek v lístce vlastně do dvou tlačítek. A vlastně míň víc znamená plus minus, nula jednička a tím jsme vlastně začali, že vlastně důležitý, že pro mě bylo hrozně důležitý, jako aby ten symbol jakoby korespondoval s tím produktem a vlastně byl i plastický. Ale vlastně s tímhletím já jsem vůbec jako se nebyla schopná ztotožnit. Mně to vlastně přišlo hrozně málo. Řekla jsem si, tyjo, já chci, aby ten produkt byl fakt jako intuitivní. Jsem jako přemýšlela, že by bylo skvělý, kdyby se prostě dal ovládat, když máte zavřený oči, protože jednička, dvojka, plus, mínus, to vlastně ten palec úplně jako tak hezky jako nezaznamená jako něco jiného. Takže já jsem tady ty návrhy jsem vůbec sdílela různý jako svoje kamarády a známí, co by tam chtěli oni mít na tom vibrátoru. A vím, že teda plus mínus se nelíbilo nikomu, někdo mi napsal, že takový elektrikářský, tak jsem si říkala, no tak plus mínus to fakt asi jako nepůjde. A možná ještě k tomu vlastně řeknu. Jo, to nevadí. Ta nula jednička, ona má třeba smysl ve chvíli, kdy to máte jako tištěnou věc, tak prostě víte, že nula a jedna, že jedna je víc, nula znamená jako míň. Ale ve chvíli, když si to představíte hapticky, tak v podstatě ta nula má víc hmoty než jednička. A tam vlastně dochází k takovému trošku jako převrácení toho, že sice pokud to budu číst jako číslice, tak vím, že jedna je víc, ale pokud to budou hmatově jenom vnímat jako abstraktní tvar, tak paradoxně pro mě může být víc ta nula. Čili tam dochází k tomuhle confusion. No vlastně jako by zmatení. A ono potom, ano, potom když na to člověk sáhne, tak ono i třeba ta jednička, když byla v té čisté linii, tak ona působila třeba jako, že člověk měl pocit, že to je nějaká jakoby šipka, jo? Že vlastně to jako mátlo toho člověka. Jo? A plus minus to bylo vlastně úplně podivný. To, když na to člověk sáhl, tak vůbec jako nepoznal, což mě hrozně překvapilo. Já jsem si hrozně myslela, jak to bude jako srozumitelný pro ty prsty, ale vlastně vůbec nebylo. Říkala jsem si, tyjo, to je vlastně divný, já vůbec nepoznám, co to je. Jako. No a pak jsme vlastně si uvědomili, že haptické věci, co se týče této velikosti, tak jsou už dobře vyřešeny brailovým písmem. Ne z toho důvodu, že by se člověk měl učit brailovo písmo, ale zkrátka se tam používá symbol té jupky, která je rozpoznatelná prstem a zároveň třeba i ta rozteč těch taky odborný výraz pro jupku. No vlastně jakoby vzdálenosti těch bodů od sebe, že tam hraje velkou roli. Proto vlastně ten finální produkt využívá. K tomu zase několik věcí, jelikož to funguje jako tlačítko, tak jsme věděli, že tlačítko musí mít nějaký vlastně prostředek. Něco, kde člověk ví, jako kde je ten prostředek toho, co má mačkat. Dlouho jsme teda vlastně přemýšleli, jak to udělat, tak aby uprostřed byl ten bod. Až jsme došli zase k tomu, že vlastně prostředek může být právě vyjádřen i tím, že tam zrovna nic není. Že vlastně prostředek trojúhelníku ten hmat taky jako velmi snadno nalezne. Samozřejmě ty rozteče jsou tam větší než u brailovýho písma, protože brailový písmo počítá s už poměrně vycvičeným hmatem. A tady můžete vidět, že jsme to ještě předtím, než jsme šli do toho produktu, tak jsme takovýhle elatonek a já jsem každému to nechávala osahávat, aby zavřel oči a měli jsme tam i takový jako čulíčky, jenom takový jako pupíček a vlastně můžete si všimnout, že na tom elatonu vlastně to brailovo písmo je tady úplně na kraji. To znamená to, že já, když to frézovali, tak vlastně tady to byl to brailovo písmo, byl poslední ten návrh a já jsem jim ještě volala, říkám, počkejte, tam potřebujeme dofrézovat ještě tohle a vlastně to byl ten vítěznej a opravdu to funguje tak, že když si dáte palec, buď teda na ten jeden bod nebo na ty tři, tak se vždycky trefíte na tom tlačítku na ten střed, takže ho vždycky zmáčknete správně a ten palec vás opravdu navede, takže to ovládání se stalo tak, jak jsem vlastně chtěla, aby bylo opravdu intuitivní a vlastně poslepu úplně nádherně poznáte plus minus. To se to možná jenom ukázka toho, jak věci, kterých si asi člověk normálně nevšimne, když vidí fotografie toho produktu, nebo možná asi i když pak ten produkt má. Jsou to prostě detaily, které ale dost rozhodují o tom, jestli ten produkt bude uživatelsky přívětivý nebo ne. Na těch malých věcech se to vlastně rozhoduje a ten grafický design tam vstupuje i v této podobě, nikoliv prostě jenom v tom, jestli je hezký logo nebo ne. Další věc,
asi z toho klasičtějšího ražení, pak byly návody k použití. Musím říct, že u toho jsem se místy bavil. Například, když mi Anička řekla, že se musí přidat piktogram, že se to nesmí používat análně, tak ano, krásný zadek. Promiň. Takže to jsou spíš takové jako zábavnější věci, ale pak jsme třeba vlastně v tom návodu samozřejmě k použití je i používány piktogramy pro stisknutí tlačítka, buď to právě toho s jedním bodem nebo se třemi body. A pak jsme řešili, jak vyjádřit to, že se má to tlačítko stisknout dlouze. No a řešení je samozřejmě dlouhém prstu. Což je vlastně na jednu stranu vtipný a myslím, že to jako sedí i k tomu určitým jako filozofii toho produktu, ale je vtipný, že to funguje jak lingvisticky, že vlastně dlouhý stisknutí, dlouhý prst, tak ten piktogram, i když se s ním člověk setká poprvé, tak vlastně hnedka pochopí, co vlastně má dělat. Jo, tady takový trošku z jiného ranku, ale... To nejsou webovky, co jsem navrhoval. No, to nejsou, ale vlastně se vrátím ještě do té situace, kde já jsem ten projekt řešila tak, že jsem jako furt myslela, že třeba budu mít nějakého investora a měla jsem různý jakoby schůzky s těmi investory a na jedné schůzce, což byla vlastně poslední, kde já jsem si pak řekla, že to teda s investorem dělat nechci, nebo v tu dobu, tak byla tady ta... schůzka, kdy jsem se na té schůzce nejdřív dozvěděla, že ten název je úplně blbej a že prostě ten dotyčný má úplně skvělý domény a že má třeba tady doménu placer.com, kterou vlastně má jako volnou a vlastně já jsem odcházela z té schůzky s tím, že jsem si říkala, jo, tak kdyby šla do toho s tímhle pánem, tak je to vlastně jenom o tom, že s tou budu mít teda asi nějaké jako peníze. A pak jsem si říkala, třeba to tak má být a já se mám věnovat něčemu jinému. Ale byla jsem strašně teda zvědavá, co na těch stránkách je. Takže já jsem tam jako večer si dala placer.com a zjistila jsem, že tam už jako ty produkty moje jsou. A dokonce pán předělal i to logo, což je ten důvod, proč jsem to chtěla ukázat, jak se dá taky jako pracovat s tím designem. To, že to pak dopadlo tak, že jsem mu řekla, ať to sundá a další den tam byly všechny moje věci z webových stránek, včetně té tramvaje, tak to už jen taková třešnička na dortu a tady se můžete podívat, jak dopadla poslední komunikace s ním, to je textovka, která teda nebyla určená mně, ale tomu prostředníkovi, který mi rok nechtěl ukázat a já pak už jsem si ji vyžádala, řekla jsem, hele, Davide, tak mi to pošli, tak mi to poslal a vlastně to bylo v době, kdy už ten produkt byl na světě, takže já jsem se nad tím docela už jako pobavila. A protože si myslím, že je furt dobrý vyrábět v Čechách, jestli už jste dočetli, tak já to posunu a vlastně furt si zatím stojím. Tady jsou taky jenom jako ukázky, opět se můžete podívat, jak si s grafikou poradil Číňan na etiketě a můžete jako porovnat vlastně tu kvalitu, myslím, že to je docela vidět. Tady ještě taková další věc, že já u těch všech produktů, kromě toho, že se snažím, jak jsem tady řekla, fakt na ty věci vybírat lidi, kteří vlastně ty věci dělají prostě dobře, tak kromě toho, že chci, aby to fungovalo grafika s tím produktem, tak vlastně chci, aby pak ta výroba byla úplně 100% a taky mě hrozně zajímá, jak ten produkt vypadá vevnitř, takže tady to je řez kuličkama, z drogérie, který vlastně jsem zjistila, že mají uvnitř takovou tu kuličku z těch myší, jestli ještě si pamatujete. A vlastně mi to přišlo úplně, říkám, tak to už je vlastně odpadní materiál v současnou dobu. A takže takhle můžete vidět, jak vypadá řez s těma hubdedu kuličkama. Takže se nestydím lidem říkat, že když byste chtěli podívat dovnitř, tak jako můžou, ale věřím, že to nedělají. Takže jenom taková jako ukázka toho, že opravdu pro ten produkt je důležitých spousta faktorů a ta grafika tam hraje významnou roli, protože i třeba u těch krabiček to není jenom tak, že bych tam fakt plácla to logo a tím by to skončilo. My opravdu sedíme a máme vlastně ty diskuze nad tím, jaký by tam měl být papír i vlastně jak pak ten uživatel s tím pracuje, jak by tam měl být ten návod vlastně jako složený a kde vlastně pak je tam certifikát, kde bude ten certifikát a vlastně v té krabičce pak je ještě přepážka, pod kterou je vlastně schovaný zase ten kabel a ten kabel musí být nějak zabalený a jsou to vlastně jako jeden detail vedle druhýho a když se nějaký ten detail podcení, tak ten výsledek nikdy nemůže být vlastně 100%.
No a jakožto přednáška se vlastně má zabývat harmonií produktu a grafického designu. Když jsme se nad tím jako s Aničkou tak diskutovali, jaká je to propojení mezi produktovým a grafickým designem, tak si člověk logicky musí položit otázku, kde vlastně končí produktový design, kde začíná grafický design a naopak, kde končí grafický design a kde začíná produktový design. A během té diskuze jsme si vlastně uvědomili, že my jsme sice schopni definovat, co je produktový design, jsme schopni definovat, co je grafický design, aspoň přibližně, ale nejsme schopni definovat hranice, protože zkrátka nemá ty hranice. Mnohem reálněji je to vlastně průnik nějaké činnosti, kdy jedna může být jakýsi čistší produktový design, druhá jakýsi čistší grafický design, řekněme radikální v tom významu kořenový. A pak je vlastně velká jako oblast mezi, která buď to je vyplněná, a pak to může fungovat jako harmonický celek, anebo tam vzniká nějaká mezera a pak to většinou nedopadá dobře. Asi to třeba víte i pokud spolupracujete ve své práci třeba mezioborově, tak víte, že úplně nefunguje, když jakoby někdo odevzdá svůj kus práce, takhle vám to dá jako na stůl, odejde, řekne tak a teď je to jako tvoje a konec. Protože tam přesně vzniká ta mezera, kdy vlastně se všechny, vlastně se uměle vytváří ta hranice toho oboru, nakreslí se čára, tady končí prostě moje práce, tady začíná tvoje práce a je tam nulový prostor pro to vzájemné ovlivňování, které je v tomhle smyslu podle mého teda důležité. No já to mám úplně stejně, nebo máme to, jsme to jako vedli vlastně nad tím diskuzi před touhletou přednáškou, protože my normálně takhle spolu nemluvíme, takže si možná taky trochu skáčem furt do řeči. Ale vlastně je to opravdu o tom, tam je opravdu důležitý to, aby se tam nenastaly přesně jakoby ty mezery, na kterých to jakoby vidět, že tam něco je třeba nedomyšleného, protože ta jedna strana si myslí, že to přece je ten grafický design a ta druhá strana si myslí, že to je ten produktový design. Já bych to přirovnala, je to hodně podobný, protože se furt pohybuju v tom produktovém designu, tak já tady tu mezeru vnímám hodně v takových těch situacích, kdy ten student udělá třeba skvělý návrh, má to třeba velký potenciál. Nicméně pak je firma, která jako je schopná třeba tu výrobu v nějakým způsobem udělat, ale mezi tím je obrovská mezera, aby vlastně ten student správně vlastně nabrýfoval a tu myšlenku předal té výrobní firmě a vlastně si to i zároveň pohlídal. A já vlastně říkám, že tam je vlastně taková mezera pro jakýhosi jako manažera, který vlastně hodně jakoby chybí a pak právě se stává dost často, že buď ty projekty se nedokončí nebo se dokončí a vypadají úplně, ten návrh vypadá úplně jinak. A úplně stejným způsobem tohleta spolupráce funguje vlastně mezi tím produktovým designem a tím grafickým. Takže určitě tam je strašně důležitý ten soulad a porozumění jak vlastně tomu druhému oboru trochu, jo? Že vlastně jako neříkám, že by si měli navzájem právě naopak, každý má to svoje, ale měli by najít vlastně to propojení a zaplnit vlastně ty mezery, aby pak ty produkty vlastně fungovaly. Samozřejmě, že tohle je určitá výseč, určitě je tam prostě další množina, což je UX design a bude tam spoustu dalších oborů, jako je ta řemeslná výroba a tak dále. To všechno prostě se prolíná a těžko říct, kde přesně končí nějaká hranice. Ptát se na to, kde ty hranice mezi tím jsou, já si stejně naivní, jako se ptát, kde je rozdíl mezi užitým a volným uměním. Prostě zkrátka se to prolíná a jakákoliv definice nutně skončí při nejmenším akademickou katastrofou. To, že produktový a grafický design je přirozeně propojen, vlastně známe dobře z historie, už jsme tady ukazovali to Braillovo písmo, co to je? Je to víc produktový nebo je to víc grafický design? Logicky u grafického designu nemáme úplně tendenci počítat s tím, že ho budou vidět nevidomí, vnímat nevidomí. Takže tam už u těch haptických věcí bychom spíše jako přemýšleli o produktovém designu, ale tím, že je to vlastně písmo, tak písmo samo o sobě spíš spojeme zase s grafickým designem. A nedá se říct, že to patří pod jedno nebo pod druhé. Je to prostě průnik obou témat. Nic nového, písmo vždycky bylo z velké části definováno tím, jakým nástrojem je zapisováno. Ať už je to klínové, nebo je to i vývoj latinkového písma. Dobře víte, že třeba klasicistní antikvy šli ruku v ruce s poměrně jako slušným vývojem rytectví a tak dále, kde prostě to umožňovalo i vlasovější tahy a tak dále a tak dále. Možná se ještě někteří budou pamatovat, toto
jsou vlastně hodiny, které byly u stanic metra, teďka je tam nechaný ten skelet, ale vnitřek už jsou pouze digitální. A jsou to ty je to princip překlápěcích hodin a písmo, číslice pro ně navrhoval Ratouský. A na tom krásně zase vidíte, že třeba tady musel ten Ratouský vlastně ustoupit, nebo ne ustoupit, to právě není jako ústupek, je to spíš to propojení, že věděl, že tedy překlápěcí hodiny jsou v půli té tabulky vlastně překulené, takže i to tvarosloví muselo toto ctít, takže čtyřka, vidíte prostě, že má tu příčku vlastně níže pod polovinou, tady zrovna není, nejsou číslice 6 a 9, ale ty jsou také prostě vlastně asymetricky řešené a je to z toho důvodu, že si to vlastně vynucuje ta technologie, ale zároveň to pak vytváří nové hodnoty. Segmentové displeje obecně jsou prostě krásnou ukázkou toho, jak se vlastně vyvíjely segmentové displeje, tak vždycky jde ruku v ruce nějaký produktový design a technologie s tím, jak jde ruku v ruce ten grafický design. Zuzana Lečko zase prostě třeba ve svých návrzích písma z konce 80. a raných 90. let hodně pracovala s těmi prvotními počítačovými fonty a tak dále. To, co jsme tady vlastně zmiňovali prozatím, tak je to, že by spolu měli spolupracovat dva subjekty, jeden, který se týká, nebo který se věnuje produktovému designu a druhý, který se věnuje grafickému designu a nějak spolu spolupracovat. To nutně neznamená, že ten subjekt je vždycky tvořen jako jednou osobou. Jsou osobnosti výjimečné, které spojují výjimečné nadání vlastně v obou těch oblastech, jako je třeba Dieter Rams. No a tady bych jenom řekla, já myslím, že ty věci asi dobře znáte, že vlastně on v sobě spojil opravdu ty dvě osobnosti, jak toho grafického designéra, tak i toho produktového, takže vznikly úplně jako vlastně geniální design, který i když je vlastně 3D, tak jako vypadá jako 2D, což mi přijde úplně super. A myslím, že všichni dobře víme, že jeho návrhy se staly inspirací velkou do dneška firmy Apple a že on pro mě je to vlastně jako jeden z nejlepších jako designérů vůbec takhle, co mě jako napadá. A právě, že mě na tom přesně baví to, že on dokázal opravdu vlastně, když to jako popíšu, že dokázal vlastně probudit tu 2D plochu v tu 3D a vlastně ty jeho grafický nebo i bych řekla, nebo návrhy vlastně i produktový, tak jsou vlastně opravdu použitelný a používaný dodnes. Na téhle kalkulace pro Brown, který vlastně vznikla samozřejmě jako čistý produktový design, tak zase asi předpokládám znáte tyhle obrázky, je to vlastně z té prvotní verze iOS, kterou představoval ještě Steve Jobs, kdy ta kalkulačka jako aplikace přímo korespondovala vlastně s tím návrhem Dietera Ramse té fyzické kalkulačky a takřka beze změny, nějaké podstatnější, vlastně zase opět byla transformovaná 3D zpět do nějakého 2D. Proč to ukazujeme? Spíše ten důvod, že zase není prostor pro nějaká dogmata, jakože produktový designér by neměl dělat grafický design a grafický designér by neměl dělat produktový design. Na to neexistuje nějaké pravidlo, že prostě něco se smí, něco se nesmí, ale vždycky by to mělo být o tom, že si člověk musí uvědomit vlastní hranice, uvědomit si, co, v čem je dobrý a v čem už třeba je zase někdo jiný lepší. Dieter Rams je příkladem toho, že jedna osoba může velmi bravurně zvládnout jak produktový, tak grafický design. Na druhou stranu o sobě třeba vím, že bych rozhodně nezvládl dobře produktový design, protože zkrátka jsem si vědom svých limitů, jsem si vědom, že ta moje cesta je grafický design nebo vizuální komunikace a s radostí přenechávám tu část produktového designu jiným. A my za to děkujeme a děkujeme za spolupráci. A já myslím, že děkujeme vám za pozornost. Tak, máme tady prostor pro dotazy. Máte nějaké? Na Aničku nebo na Jiřího? Filip? Anička, bych se tě chtěl zeptat, existuje nějaká knížka, kterou bys dokázala doporučit jako zdroj informací pro neproduktové designéry, kteří by získali nikoli schopnost dělat produktový design, ale porozumět
trošku víc tomu, co děláte, jakým způsobem to děláte, nějakou takovou jako produktový design pro hlupáky, nebo jak je taková série for dummies. Jestli něco takového neznáš, jestli prostě není něco, co by odhalilo nám zákulisí vaší práce? No úplně, teď konkrétně nic nenapadá. Mě úplně napadla jiná knížka, která je tady taky zajímavá, která je už spíš ten krok jako následně, ale určitě je to dobrý, když ten, což je o výrobě, o tom, jak probíhá ta výroba. A já si myslím, že je dobrý, když i ten grafický designer třeba tohleto ví, protože tam jsou určitý pak limity u té výroby, že máte nějaký dělení forem a nemůžete si prostě třeba dovolit udělat to logo na tom produktu v nějakém místě, protože prostě by se vám tam propadl materiál a tak dále. A tady ta knížka ještě je zajímavá tím, že to je o výrobě vlastně v Číně, tam se teda úplně konkrétně neřeší, jak se to přesně vyrábí, ale řeší se tam ten proces třeba s těma komunikace s tou čínskou stranou, jmenuje se to Made in China a vlastně napsal to člověk, který opravdu dělá toho agenta, který vlastně zprostředkovává tu výrobu. Myslím si, že to je takovej dobrý, ono se to čte jak, jako plná jako beletrie, takže to je jako fakt dobrý si to přečíst a člověk dostane i takový jako pohled najednou na to, co má cenu v podstatě vyrábět, jestli jako, jo, že já třeba se zamýšlím, teď ještě jako odbočím trochu, že když třeba je nějaká zakázka, která mi vlastně připadá, že jako nemá smysl, tak já fakt se mi do toho jít prostě nechce, protože si říkám, těch produktů je tady tolik, že možná já udělám tu službu tomu světu víc takovou, když ten produkt jako nevytvořím. Takže je to spíš takový jako, spíš zamýšlení se vůbec nad tím, kam ten svět spěje, no. To možná jenom jako doplnil, že ono to je asi jako kdybychom chtěli pro produktové designéry mít nějakou příručku jako graphic design for dummies. Prostě je to přesně o tom, že buď to můžeme zjednodušit nějakých elementárních pravidel, ale pak se vždycky budeme dostávat k nějakému řešení, které možná funguje, ale prostě v té své univerzalitě těžko může fungovat jako tak nejlépe, jak by mohlo ve všem. Ale prostě jak produktový design, tak grafický design, tak asi další obory, prostě jsou to věci, které se studují 6 let na vysokých školách, takže prostě myslím si, že bychom měli respektovat to, že prostě někde končí určitým způsobem naše odbornost a to asi by mělo být i poslání téhle přednášky, že pak je prostě dobrý se spojit s tím produktovým designérem. Že i vlastně já sám jsem si během těch projektů uvědomoval, že moje znalost o produktovém designu asi i kdyby byla v té rovině jako for dummies, tak u každého toho projektu bude stejně zbytečná, protože prostě se tam objevují nový a nový oblasti, který člověk jako pochytí, až když teprve jde opravdu do hloubky toho projektu. A do hloubky toho projektu samozřejmě člověk může jít jedině zase s tím autorem, který se věnuje tomu produktovému designu. Že tam prostě v té spolupráci, v tom řešení konkrétních problémů teprve člověk jako pochopí tu hloubku té dané věci. No. Ale určitě myslím, že je dobrý krok prostě si zjistit něco o té výrobě, že tam jakoby o tom hodně třeba limitů. Tak, další dotazy? Nemáte? Zeptám se já. Aničko, stalo se vám, nebo Jirko, stalo se vám někdy v průběhu vaší spolupráce, že jste to díky tomu pohledu té druhé strany museli třeba od začátku předělat, když jste si předali jakoby jeden druhýmu tu práci, nebo se nad ní sešli, že vlastně jeden z vás si uvědomil a sakra, takhle jsem se na to z toho mýho pohledu nepodíval a ono to jako tady nefunguje. Stalo se vám to jako někdy? Jako mezi náma. No. No, tak já třeba, jako, já myslím, že jo, že to hlavně, že je důležitá prostě diskuze a debata nad tím, jo, že vlastně já si uvědomuji čím dál tím víc, že prostě ta konzultace a člověk, když jako o těch věcech mluví, tak se jakoby i najednou směřuje někam, jo, než když si to furt jako nějak v té hlavě jako převaluje. Takže nám se spíš jako stává to, že když se pak potkáme, že třeba něco jako hrozně jako překotně zadávám, vysvětluju, posílám a pak se vlastně potkáme a víc si to jako vysvětlíme, že vlastně tou diskuzí se dostaneme. Jo, že kdybychom si to fakt jenom posílali, tak by to bylo asi taky takový, že bych řekla, tohle to jsem moc asi, to jsem nemyslela takhle, já jsem to myslela jako jinak, ale vlastně je důležitá fakt ta konzultace a mluvit o tom. A na těch konzultacích, nebo u těch konzultacích právě, že se přichází na vlastně různý, vlastně na ty řešení, jo? Že vlastně třeba to Brailovo písmo, tak to byla taky, jako, že jsme jako seděli, mluvili jsme o tom a bez těch diskuzí bychom na to prostě nepřišli. Že důležitá je opravdu ta diskuze, samozřejmě není to o tom, že vždycky máme oba úplně stejný názor, to jakoby nebylo ani dobře, takže je dobrý o tom jako diskutovat, no. A určitě se mi stalo párka, že jsem si jako říkala,
že si třeba nejsem si něčím jistá, musela jsem to jako díl jako převalovat a pak jsem říkala, tyjo, teď vlastně je to dobrý. Jo, je dobrý tam si dát třeba nějaký ten čas, jo, že vlastně neschodit všechno hned jako ze stolu, že tímhle směrem jako vůbec jsem jít nechtěla, ale jako nechat si na to ten čas, nechat to jakoby dozrát, tak to taky vlastně dobrý. A kdo z vás při té spolupráci přišel na to, že plus a mínus vlastně na tom vibrátoru jasný symboly jsou to, které by teoreticky měly fungovat a kdy, v jakou fázi jste přišli na to, že nefungují? No já myslím, že už jako od začátku, já jsem ten produkt, když jsem ho dělala, jak jsem si říkala, jo, tak tam bude jako nějaký plus minus, jo, že jsem to fakt vzala takhle a pak už se šlo fakt do, jako jeden detail za druhým se řešil a já jsem chtěla zkusit, jak to tam bude vypadat na tom produktu, takže vlastně ty, vznikly ty první návrhy, ty první rendery, ale bylo to vlastně jako najednou tam něco tomu chybělo. A já myslím, že to fakt jako bylo, tady ten vývoj byl poměrně jako krátký, to trvalo podle mě tak jakoby, nevím, 3 týdny, jakože, nebo takhle, jakože než jsme jako si řekli, že to teda budou ty tečky a 3 tečky, jo. Ale bylo to takový, že já vím, to je vždycky jako ten pocit, že jsem na tom mrtvém bodě a říkám si, to je blbý, ale vůbec nevím, jako kam se vydat. A vlastně jsme to zjistili, pak se nám to potvrdilo, když jsme udělali ten elaton, tak se nám to potvrdilo vlastně vyloženě jako do té ruky, že my jsme to předtím měli opravdu jenom ve 2D v těch rendrech, že jsme to sice viděli plastický, ale nemohli jsme si to osahat. A vlastně, když nám přišel ten elaton, tak to bylo úplně prostě jako takže, najednou. Takže vy jste na to přišli jakoby ještě v okamžiku, než jste si udělali ty hmatové zkoušky, jo? No ono totiž bylo tak, že ne, jako mě to furt, jako jsem si říkala, je to takový jako... Jo, jakože jako dobrý, jako ono by to asi nějak fungovalo, jo, jako plus minus, jo, tak jako funguje to. Ale vlastně to bylo, ještě jsem dostávala, já jsem to vlastně rozeslala těm, a to by to vlastně přišlo, myslím, taky, jsem to rozeslala prostě takhle jako kámošům a lidem, co třeba si jejich názoru jako vážím a vlastně jsem chtěla tu prvotní reakci a fakt jako to plus minus, já vím, že fakt mi tam někdo napsal, že to je fakt elektrikářský a to jsem si říkala, tak to fakt je takový, a to napsal kluk nějaký, jo, že holky byly vlastně, bylo jako zajímavý zase u toho, že ty holky byly takový schovivavější a klidně by si tam to plus minus jako nechali, když to ty kluci hrozně řešili, že to jako vlastně by mělo být něco jako jemnějšího a to. A tady jsem vlastně dala opravdu na ty kluky a říkám si, že to je jako dobrý, no, že pak vlastně se udělal elaton a zjistilo se, že to je vlastně málo, to plus minus, no. A možná tam doplním, Asi to i vycházelo z toho, že se vlastně od začátku nešlo s nějakým jako definitivním řešením, který bychom si říkali, a takhle to bude a prostě teď to půjde do výroby a pak bychom jako zpětně zjistili, že třeba něco z toho nefunguje. I vlastně v tu chvíli, kdy jsme se bavili o těch tlačítkách, tak prostě bylo na stole několik možností a my jsme si částečně jako některé věci člověk dokáže dělat vlastně racionálně, prostě si i vlastně podle renderů nějakým způsobem dojít k tomu, proč to třeba nemusí fungovat a některé věci pak opravdu zjistí až během toho testování nebo na základě nějakého feedbacku třeba z té skupiny nějakých testerů. Čili prostě, ale zase jako není to... Vám jako byl hrozně opatrný prostě říkat nějaké jako pravidla, prostě, že se to má nejdřív testovat a pak tohle. Jsou prostě zase na druhou stranu věci, kdy člověk ze své odbornosti ví, že to je špatně. Třeba jako to původní logo. Jsme s tímhle jako s Aničkou vlastně, to si taky doteď pamatuju, že Anička se strašně jako nechtěla vzdát toho prvotního návrhu, ale já jsem věděl, že je špatně. Že prostě člověk jako při zpětném pohledu tam vidí ty řemeslné chyby a tak dále. A Anička říká, ale toho si nikdo nevšimne a takový a prostě už nějak s ním srostla a jakože by toho tam jako chtěla mít. A tam zase jsem prostě věděl, že ne, že tady jako je mojí jako úlohou udělat ten řez a říct prostě ne, tady nemůže být to původní, protože prostě je to špatně a já vím, že to je špatně. Čili pokaždý to je asi na zvážení té konkrétní situace. Ne? No tak to je pravda, to byl trochu boj vlastně s tím logem, že já už jsem vlastně byla na něj hrozně jako zvyklá a přišlo mi, že už prostě jako ho nemůžu jako změnit a pak vlastně zpětně jsem jako viděla, že to je právě ten dobrý krok vlastně tu značku jakoby posunout najednou od toho, že jo, od té diplomky najednou opravdu do toho, že to je ta značka, no. Ale vlastně třeba je zajímavý, jakože, jak jsme tady zmínili ty rendry, tak ono, ty rendry jsou taky 2D, že jo. A tam je vlastně zajímavý ten krok, že vlastně vyjdete z toho rendru, který sice jako vám navozuje 3D atmosféru, ale furt je to 2Dčko. Takže vlastně fakt v tom vzorku potom bylo opravdu
tam potom vlastně vidíte opravdu, jak to funguje v reálu, protože vám to zkresluje třeba i jako velikost šíleně, že jako si uděláte něco ve 3Dčku a teď to nějak to jako vypadá, pak to vyleze, uděláte model nebo to vyleze z 3D tiskárny a najednou prostě ta proporce je špatně, jo. Takže opravdu tady to je taky vlastně zajímavý, kdy se z toho, že ten produktový design je vlastně až když je to opravdu 3D, protože do té doby je to furt jenom 2D. Tak. Vydržte. Já vám pak předám mikrofon, aby to bylo slyšet na záznamu. Já jsem se tě, Jirko, chtěl zeptat na jednu věc. Potom. Ne, když už mi dal Honza mikrofon. Existují víc, nebo vytvořil si víc variant toho loga právě s ohledem na ty materiály? Já jsem si všiml, že tam je někde embosovaný na nějakém tom výrobku. Jestli jste to řešili technologicky, že je třeba logo, který je stenčený pro 3D, myslím to Hubdedu, který je nějakým způsobem upravený, nebo má nějaký ink traps, nebo nějaký jiný řešení nějakých technologických věcí, jestli jste tohle taky řešil. Zrovna v případě Hubdedu ne ve smyslu zmenšení na produkt, protože tam vlastně při tom redesignu, který jsem dělal, tak tam už jsem počítal s tím, že to prostě bude vlastně fungovat i v menších velikostech, proto je tam poměrně jako jsou eliminovaný veškerý ty ostrý uhle, tak aby to tam nedělalo ten problém se zalíváním, čili tam už od začátku při tom redesignu s tím bylo počítáno. Ale je tam určitě změna, tak jak jsme viděli třeba na tom pytlíčku, jak je to vlastně vyšívaný na té nášivce, tak tam samozřejmě je to svým způsobem překres, který se jako odkazuje k tomu původnímu, ale pochopitelně poměrově, kdyby to člověk jako dal přes sebe, tak zjistí, že to vlastně nesedí. Že tam nešlo o to, o tu přímou jako přímý přenos, tak aby to bylo jako co nejpřesnější poměrově, ale šlo o to, aby se to člověk jako spojil prostě s tou utištěnou verzí nebo s tou verzí, která je na tom produktu třeba embosovaná. No. Teď mě ještě napadlo, což tady bohužel nemáme ukázku, že ještě jsem chtěla po Jirkovi, aby udělal, protože to logo je poměrně dlouhý a někde se, já jsem si říkala, to mě by se hodilo něco jako do čtverce, co udělat to Včko jenom. Takže vlastně máme ještě teď takovou modifikaci, kterou máme třeba jako používáme na razítkách a tak je to vlastně jenom takový Včko v kroužku, který vlastně zase se používá vlastně v jiný třeba té sféře. Takže vlastně se s tím pracuje i dál furt a je důležitý vždycky jako vědět, kam to logo přijde a aby vlastně to fungovalo. No. Vlastně o tom byla i ukázka toho loga Wafe, jo, že tam bylo to původní, které bylo nějak navrženo vlastně bez znalosti toho finálního produktu a ve chvíli, kdy jsem vlastně zase překresloval, tak už jsem věděl, že to musí být, že to je v nějaké dané velikosti, takže tam prostě třeba jsou mírně zvětšený to prostrkání liter, tak aby tam vlastně bylo vždycky dost hmoty mezi dvěma literama, aby se to dalo dobře jako vyříznout. No. Takže jasně, vždycky člověk u toho musí a rozhodně třeba ve chvíli, kdyby to logo bylo pak v tom produktu i v nějaké větší velikosti, tak rozhodně by asi stálo za zvážení dělat, já nevím, optické velikosti, bylo to 100%. Ale já chci neon udělat, tak se připrav na to. Dobře, tak ještě jednou. V jakém programu jste to vytvářeli, ty rendry? Myslíte ty 3Dčka? Ty jsou většinou v Rhinu. RhinoCeros. Jo, já bych se chtěl zeptat, jaká byla pak výsledná funkčnost toho produktu? Ona ještě furt je. Já vím, jestli to byl nějaký třeba pak recenze a tak, jakože... Jo, jako máme dobrý ohlasy, takže já myslím, že je funkční dost. Jestli se ptáte na ten vibrátor, tak ten funguje. Mně vlastně ještě napadla jedna věc, že vlastně bylo zajímavý, protože tady ještě ten další krok byl, že my jsme vlastně řešili ty tlačítka a ještě na té další straně byly ty kluci, kteří dělají ten vývoj, takže já jsem musela vlastně ještě, jako se muselo skoordinovat přesně to, že to tlačítko sice má nějak vypadat, ale fakt musí tak jakoby i odpovídat a musí tak fungovat, takže nám se stalo při nějakých těch prototypech samozřejmě v té fabrice, že tam dali tu elektroniku v obráceně a z plus bylo rázem minus a z minus plus, což ještě teda není takový velký problém, jako u toho teploměru se prý stalo, že se nějak přehodily ty barvy, ale oni to vyráběli někde v Číně a od té doby to tam vyrábět nechtěli, takže i takovýhle věci se můžou stát pak nakonec. Ale tady je funkčnost dobrá, takže. Tak poslední dotaz. Nemáte, tak zase musím já s potěšením. Aničko, změnila bys něco, kdyby se mohla vrátit v těch svých letech do doby studií, potom do té fáze, kde jsi uvědomila, že vlastně jako ty produkty chceš nejen designovat, ale taky vyrábět. Udělala bys něco jinak? Já myslím, že asi ne. Samozřejmě mám chvíle, kdy si říkám, proč já to vlastně takhle jako dělám, ale pak vlastně já třeba dělám i jako právě zakázky nějaký, když stíhám jako
dělat kolem ještě něco pro klienty. A já si vždycky uvědomu, že mám hroznou svobodu v tom, že nemám nad sebou toho klienta. A že vlastně si vždycky jako se vrátím a říkám si, tyjo, to je vlastně hrozně dobře, že já vlastně si můžu ty věci dotáhnout tak, jak chci. A vlastně samozřejmě občas ty věci jsou dražší a vím, že u klienta by mi tohle neprošlo a vlastně, že by určitě nechtěl kupovat bavlnu ve Švýcarsku a tak dále, ale mi to vlastně za to stojí a ten výsledek je prostě někde jinde. Takže bych asi, i když mám ty chvíle, že jo, ale teď říkám, že ne. Děkuju.